V závěru roku 2012 vybudovalo město Svitavy technologické centrum umožňující zálohování velkého objemu dat. Centrum slouží městu a jeho příspěvkovým organizacím a jeho realizace byla významně podpořena Evropskou unií. Samotný projekt byl při budování rozdělen na dvě části – vlastní technologické centrum a elektronickou spisovou službu. Z realizací projektu jsme začali v roce 2010, kdy byla provedena studie proveditelnosti a analýza potřeb informačního systému. Na základě vyhodnocení bylo rozhodnuto, že technologické centrum se bude realizovat. Projekt bude ukončen v březnu letošního roku. Náklady na projekt původně byly bezmála 5 milionů korun, výběrovým řízením byla tahle částka snížena bezmála o 400 tisíc korun. Cílové skupiny tohoto projektu jsou organizace města, město Svitavy a spárové obce, které budou využívat technologické centrum na ukládání dat jako do negarantovaného úložiště. A některé obce podepsaly smlouvu s městem Svitavy o spolupráci, kdy budou využívat spisovou službu, která bude u nás hostovaná. Technologické centrum se skládá ze serverové části, aktivních prvků a datového úložiště. Za účelem zvýšení bezpečnosti ukládaných dat existují hned dvě totožná centra. Hlavní je v budově městského úřadu na ulici TG Masaryka a záložní se nachází v multifunkčním centru Fabrika. Stejně tak všechny důležité komponenty samotných zařízení jsou duplicitní, tak, aby se minimalizovala možnost výpadku centra z důvodu selhání některé z komponent. Technologické centrum sníží náklady na provoz informačního systému, a to díky virtualizacím, kde na jednom výkonném serveru poběží několik serverů s aplikacemi, které město Svitavy a okolní obce budou využívat. Dále je to bezpečné ukládání dat, kde data budou ukládány ve dvou lokalitách a v případě, že bude porucha na jedné lokalitě, data budou neustále dostupná z lokality druhé. Dalším bonusem bude možnost využívat aplikace, které město poskytne okolním obcím a organizacím zřízeným městem. Další bude pravidelné zálohování všech uložených dat na technologickém centru. Technologické centrum bude dále spolupracovat s krajem, kde krajský úřad Pardubice buduje technologické centrum s garantovaným úložištěm dat a data budou ukládána na úložiště kraje. Lokace pro umístění serverů technologického centra se vybíraly s ohledem na maximální bezpečnost, spolehlivost a snadný servis. Obě serverovny jsou vybaveny čidly pro měření teploty a vlhkosti, požárními hlásiči a jsou zabezpečeny proti neoprávněnému vniknutí. Obě technologická centra jsou totožná a jsou mimo záplavovou oblast. Serverovna v budově městského úřadu je vybavena motorgenerátorem, který při výpadku proudu zajistí provoz technologického centra až na 8 hodin. Celkové náklady na realizaci projektu technologického centra činí zhruba 4,5 milionu korun. Evropská unie hradí ze svých fondů celých 85%, zbylých 15% doplatí město Svitavy.